stárečka nevíme, dobří lidé vědá, oni nám povědá, dobří lidé vědá, oni nám povědá. Jdeme dědinu, hledáme rodinu, kde mají stárečka švarného synečka, kde mají stárečka švarného synečka. Na kraji Tvarošky v tomhletom domečku bývá náš stáreček a kousek dál od hřišťa má i svoju stárečku. Od loňských hodů uteklo to jako voda. A ty letošní bez stárků byly by nuda. A dál už to zdržovat nebudu a ty stárečku vyjdi ven, ať si všichni spolu hody užijem. Stárku, pojď ven. Dobrý den, Chaso a dobří lidé. Co byste rádi? No, stárečka. No, jakýsi mladý starý u nás je, ale před chvíli teprve vlezl z postele, hledá gatě, boty, tak já nevím, a já bych vám nemohl zastoupit. Chaso, chceme takového stárka. Příští rok. Příští rok. Zkus se tam podívat, jestli nemá něco. Podíváme si už našel ty boty a gatě. Už vítajte, Chaso! Už jsem si něco odsloužil v této lhotě tvarožnej. Ho známe, ale... A včera i nechcete? Včera i vyspíval podle hlasu vlastně. Vidím žádný úspěch, tak jdu se podívat pro toho pravého stárka. Vítám vás, Chaso, muziko, místní i přespolní. Došli jste správně ke stavení poslednímu. Však právo tu nedáváte prvnímu. A jak tu včil stojím, tož vám slibuju, že stárek budu spravedlivý a věrný. Aby jsme tu svatou Anu pořádně oslavili. To si dajte pohárek nebo poštamplí, ale až ze stárku bude mě tu pravou hodovou nádheru. Muziko, zahraj nám. Na jávor pohlédlo, na jávor pohlédlo, orla tam uhlédlo, orle, milý orle, orle, milý orle, viděl z husy moje. Já jsem jich neviděl, jenom jsem jich slyšel. Už u vašich vrátů včil stojím a stárku hledám. Stárko, vyjdi ven! Stárko! Co tu vřeskáš? Taky hlídíš, jak je sobota, práce stojí akorát. Kde jste se tu vzali? Jaká práce, jak jsou hory. Celá kasa nastoupená, muzika také. Což čekáme na stárku. Stárku, kde jste se ptali, co vám to nalhali? Moje mamka jenom jednu dceru má, to jsou já. Tož já tu máte. To není pravda, stárko! Vyjdi ven! Takže já se podívám teda. Vítám vás, lidé, zblízka i zdaleka. Už jsem se na vás velice těšila. Vína a i koláčků je u nás dosti, tož si nabídněte, všetci moji hosti. Děkuju Chase, že důvěru mě dala a za stárku si mě vybrala. Slibuju, že stárkovi a i Chase věrná budu a všechny moje povinnosti s radostí plnit budu. Muziko blatnická, veselo nám hraj,
Nechce náš zpěv nese v širý kraj. Tož si hodové právo vyžádat pojďme, ať veselit sa môžem v noci aj ve dne. Já jsem jich neviděl, jenom jsem jich slyšel. Oni štěbotali, voděnky hledali, voděnky studenej, travěnky zelenej. Starostko, celá kasa došla pro právo, tož otevří, aby jsme nedošli nadarmo. Starostko! Ukazila se závora na lučině. Co tady můžete, co tady mlátíte? Dobrá losi. Říkali jsme ve čtvrt, my už máme polední přestávku. To ještě zvládnem. To ještě zvládnem. Ale máte nachystané, víte, ukažte, To už jestli si umíme. právě zasloužíte. Kaso, chodíme! Natrénované je, myslím, velice hezky, tak můžeme, ano, a i mužský sbor natrénoval velice hezky, oni, já jsem zapomněla, že i velcí chlapi se musí sem tam pochválit. Vítám vás všetkých, domácích a i přespolních. Zvláště pak stárečka a stárka. Daleko to k nám dnes neměli, tož jenom aby věděli, že to právo k hodom, co dnes potřebují, už nachystané stojí. Když vy stárci o to právo tak pěkně žádáte, tak my vám ho dnes slavnostně předáme. 40 roků je to, co ho nesl Vašek z Mírků, co ho nikdo nepropil, ba ani nezlámal a každý s ním, jak s děvčicou hezkou zacházel. Protože se nám ale zdá, že jste tu chasu pěkně omladili, proto si teď opakujeme to, co všetci před vama si na těch horách nacvičili. Dává se na vědomí všech, že hody, to je po předkoch dědictví, že jich zachováte, to vám slouží ke cti. Stárek, ten má právo chasu vést, hodové právo nést, všetkým ho ukazovat a především má ho ochraňovat. Hlídejte si to právo jako oko v hlavě. Jak vám ho někdo vezme, tož máte děcka po zábavě. Veselte se, tancujte, potěšte všetky lhoťany, ať zpěv se nese na všechny světové strany. Stárek ze stárků musí držet chasu na oprati, ať se dobrá nálada v malér neobrátí. A stárce by to mělo jít, chasu vždycky trochu usměrnit. Šohaje, nenechte děvčata okolo stát, přišli si přece jenom dneska aj zatancovat. Všude musí tolik jídla být, aby se chasa, muzika a i hosté všetci nasytili. Poslechněte aj staré mudré rady, že slivovica a víno s pivem už vůbec nejdou dohromady. No a zásadně je také zpráva, že se ráno do kostela stává. Muziko, jestli tu někde ještě si vyhrávají na hlas a živě,
Děvčata, roztočte vaše krásné barevné sukně. Po dědině projděte, na svoje dluhy vyberte, ale nedělajte nepořádek, ať to nemusí řešit chudák stárek. Na večerní muzice se všetci uvidíme a tam 40. výročí společně veselo oslavíme. A teď to právo. Moc ráda ho předávám. Kaso, ti jsou oni! Ti jsou dluhy!
pěkný večer a chtěli bychom vás přivítat na dnešní hodové zábavě. Doufáme, že si to užijete. Celým večerem vás bude provázet dechová muzika Blatnička a cymbálová muzika Vojšica. A jako první uvidíte vystoupit tady našu malou drobotinu, dětský folklorní soubor Kordulka. A potom jsme si něco malého připravili my z chasu a potom už bude volná zábava. Doufáme, že si to užijete a přeju vám pěkný večer. Tráva zelená, nebo kofená, kuževo v lěsu děvčata, jak ta malina. Kuževo v lěsu děvčata, jak ta malina. Slusu nešecí, jenom nekene, které mají očka černé. Děkujeme, že jste za náma došli. A doufám, že jste si to s náma pořádně užili. Doufáme také, že jste si užili naše video z našich hodů. A nezapomeňte, dojde naše příští hody. Ajajajajajaj!